Vítejte na střeše Prahy. Tato jedinečná terasa o rozloze 190 m2 nabízí dechberoucí výhledy na celé město. Penthouse v rezidenci Nový Anděl je spojením soukromí, prostoru a prestižní adresy. Je to místo, kde můžete žít, pracovat a odpočívat ve velkém stylu. Prostorný obyvací pokoj o rozloze 87 m2 je srdcem tohoto penthouse. Francouzská okna od podlahy ke stropu zaplavují interiér světlem a otevírají výhled na město. Designový krb dodává prostoru teplo a útulnou atmosféru. Pečlivě vybraný designový nábytek podtrhuje luxusní charakter celého prostoru. Moderní kuchyně s mrámorovou pracovní deskou a spotřebiči prémiové třídy je stvořená pro inspirativní vaření. Z jídelní části se otevírá úchvatný panoramatický výhled na historické centrum Prahy. Každé stolování se zde mění v nezapomenutelný zážitek a atmosféru velkolepé Prahy na dosah ruky. Hlavní ložnice zaujme svou velkorysou plochou a absolutním soukromím. Vlastní koupelna a šatna vytvářejí pocit dokonalého komfortu. Dvě další ložnice jsou ideální pro děti, hosty nebo domácí pracovnu. Tento penthouse spojuje prestiž, prostor a dechberoucí výhledy a může se stát vaším novým domovem v srdce Prahy.